na to, že diváci, uvidíte, co jste ještě neviděli. No, dobré, už je ne, víš co? Nebo štěstí. To je tak. No, je tam. Vidíš, že tam je čirče. Co to myslíš, jo? Je tam. Jestli platí takový to, že částí by měl být ze šňůrkou. Tak chceš pan štěstíčko teda.